Takže máme tady velkou věc, velké stěhování, naštěstí o pár kilometrů jenom. A nějakých. Kolik to je, mamko? Je to 10 kilometrů, 10-9 kilometrů, tak nějak. Do Buenas Noches, Serenity Collection. Zítra se tam stěhujem. Sice tady to máme až do 11. můžeme vejvat, ale bylo nám umožněno, že se můžeme tak jako v klidu přestěhovat, že nemusíme to. Takže mamka balí, ale dívejte, už jako ve svým živlu. Už tady valí jako po Španělsku. Jo. Po Španělsku, Mexiko, mexické motivy. Pes je ve střehu. No, slepé voca se vacil nebo tlučeš. Ukaž, co tady to? Co tady valíš? Valíme. Šup, všecko zabalený, paráda. Kufry, samé kufry. Krabice od koloběžek to vyhodíme tady k popelnici. Oni tady vyhazujou madračky z postelí velký, nábytek, jídelní stolí, židle, všecko k popelnici, takže prostě s tím se vůbec nesrat. To se tam nevleze, to se hodí vedle. Paráda. Mamka to všechno nachystá. Zítra si převezmem klíče, já to naložím, odvezu, vezmem mi psa, možná ven moji mamku sebou. Tu tam vysadím, pak se otočím třeba pro nějaké další věci a takový. Nemusíme to prostě skládat detailně, tak jak jsme se měli jako pucle, ale prostě můžeme to tam nahovat, naflákat a šup a převezem to třeba na dvakrát nebo na třikrát, když budeme potřebovat. Já mám stejně pucle. Ty máš stejně pucle, mamka si s tím ráda hraje. Takže tak, opustíme Mirador, teď jsme tady byli na kavičce, ale i na kávičce a na palačinkách. Byli jsme u bazénu, kam si nesmí, sice tam s pejskem byli, ale my jsme našeho retefáka nechali doma, abychom měli klid. No, bude zase něco novýho. Dopoledne jsem si zacvičil a jinak dívejte, no, prostě slavný Mirador. V zimě, když jsme se stěhovali, jako stavba tady byla taky, ale bylo to takový jako v klidečku, jo. Ty jeřáby, to je takový monotónní zvuk, to není jako nic dobrýho, ale dalo se to. Ale teď tam bořijou tu skálu, jakože bagr, na který mají úplně mega obrovskou zbíječku. No a je to tady tohle. A to je furt, takže vlastně, jak se říká, na všem špatným je něco dobrýho a tohle je zrovna ta dobrá věc, že jdeme do prdele voce. Protože tohle se fakt nedá. Navíc tady svolali schůzi, myslím na 16. pro majitele bytu, protože jsme zjistili, že ten zápach z té klimatizace, který jako někdy může být až jakože doslova otřesnej, dvakrát to bylo jakože úplně nesnesitelný a jinak tak jakože třeba trochu, tak je to asi u více lidí a už prostě už to budou řešit. Plus se tady byly další věci. Hele, tamhle se opaluje nějaká u bazénu, třeba uvidíte velkou obrazovku zapnout a uvidíte tam nějakou opalující se. No a neodskakuju od tématu. Takže jdu dovnitř, ať tady není ten rachot a řeknu vám to ještě. Ari, pojď, pojďme si balonek a pojď. Takže budou mít tady majitelé schůzi a kromě toho zápachu a tak jsme se dověděli, oni tady roznášeli takový leták, kde to měli vyjmenovaný ty body a měli tam i napsaný, že například jsou tady vlastně jakože dvě restaurace u dvou bazénů, to jsou horní bazény, tady spodní bazény, co máme my tady, tak jsou takové restaurace. A ono to mělo být tak, že vlastně výtěžky z těch restaurací, ty zisky, tak se měli vracet zpátky do té komunity, která tady bydlí. No a místo toho, tak pronájem restaurací nějak dostal nějaký známý toho developera. Takže zisky jdou pěkně do soukromé kapsy. Malá domů, tak jak to bývá i u nás. Takže není všechno růžový. Takže kdo chce kupovat apartmán, nedejte na sliby. Musí být fakt všechno ošefovaný ve smlouvách. A dát si bacha i na takové věci. To jako člověk, když semka přijde jako běžnej hail, tak jako absolutně nemá šanci vůbec tohle z toho vědět. Protože nikdo vám nic takového neřekne. Všichni vám budou vykládat, že to je ve smlouvách, to je prostě v pohodě a všechno. Skutečnost může být jiná. Takže opatrně. To je zatím vše, co jsem chtěl říct. A uvidíme, jak to bude pokračovat stěhování. Zítra, jak se budeme stěhovat, jak to budeme převážet, budu průběžně točit. Takže pokračování reality show. Takže ženuška hodná všechno zabalila. Pes. Ten má takový splín, od včerejška se s ním nebavím, protože mu říkám, že je taková malá děvka. Šel jsem mazlit za sousedem normálně. Má se sebral, říkám, kde je večera, on u sousedu, se tam mazlí. Úplně neuvěřitelný. Takže se s ním nebavím, teď dívejte, jak na mě čumí. Jak na mě čumí, protože o něm mluvím. No, darebáku, vole. Dáme těch sousedů, půjdeš pryč, vole. Tak, kufry jsou zabalený, takže to jdu po jednom, tak nějak, nebo to, do auta. Tady je ženuška, co to zabalila a jdem se stěhovat do nového apartmánu, bude prdel. Už jsem měla stěhovat každý měsíc, tyjo, co by bylo hodně nepříjemné. To je hnus, no. Ale tak to se dá dělat, je to o zvyku. Ale těšíme se do novýho. No, jasně. Jsme zvědaví, jasně. Těšíme se. Takže za chvíli zas. Na svém garáži. Budu nakládat.
Jak vidíte, místo ještě je, ještě na vrchu jsou tři kufry. Potom, až se pojede dál, se to udělá tímhle způsobem, že se nechá otevřený čelo a ta přehrádka, co je vpředu, taková, ta se vydělá a ona se senka zacvakne tady do těch míst a je to vlastně o tohle rozšířený. Jenom se to takhle zajistí, jo, a tady budou dvě koloběžky. Sice by to nemělo být podle pravidel, ono to nesplňuje technické podmínky nějaké Evropské unie, nesplňuje to údajně potom normy na viditelnost světel, jo, protože ta přehrádka je vlastně takhle jako ze šikma sice, ale pod nějakým úhlem už jakože nejdou potom vidět ty světla. Oni jako normálně jsou viditelní ze zadu i částečně ze strany, ale když je to víc, tak už prostě ne, takže z toho důvodu jako to nějak nemá být, proto oni to přestali podporovat a i tohle jsem objednával z eBay, dřív to prodával normálně rám. Kufry tam ještě hodím, teda minimálně jeden, dva. Ahoj, takže jsme se spakovali a stěhujeme se. Podle pěkného místa se stěhujeme na jiný pěkný místo. Že? Z tohohle pěkného místa se stěhujeme na jiný pěkný místo. Na lepší, na tiší. Tady. Já pěkně zabydluju. Mám tady šurbes, ale mám z toho strašnou radost. Tý pesek se zabydlela a je úplně maximálně spokojený. Užívá si ten klid. Na chvilku zapadne sluníčko. Pohoda. Co tomu říkáš, Arišku? Dobrý, že? Páneček jel ještě něco zařídit a my tady zatím zabydlujeme. Uvařím si rychlý kafe a jdeme. Takovýhle tady máme krásný západ sluníčka. Další den ráno. Ráno, ve tři odpoledne, ale další den. Takže jsme znovu v Miradoru. Máme to tady sice zaplacený do zítřka, ale dneska jsme to už definitivně vyklidili. Respektive už včera jsme si to odvezli všechno, ale dneska jsme to přijeli poklidit jakože úplně do finále. Vytřeli jsme podlahy, aby to tady bylo čistý, ono přece jenom pejsek dělá, ten binec větší. Naskladali jsme nábytek tak nějak, jak byl původně, protože jsme si to trošku tu dispozici změnili, aby nám vyhovovala. Mělo by to být všechno, ještě poslední kontrola, můžeš se podívat, Evičko, i do té druhé skřínky, jestli tam všechno tohle. Takže to všechno je, ještě jsme dali nějaký nádoby umýt, domičky, tady to je všechno. Musíme sehnat cíl dnešního dne, jedeme do Marbeji, musíme sehnat tento kávovar Krups. Ten je perfektní, oni ho měli celou dobu v Carrefouru, byl jsem pro něj včera, měli ho vystavené a prodavačka mi dává krabici a říkám, ten je černý. Ona, no, to je jiná barva akorát, říkám, a ještě říkám, ale má nějaký jiný tvar, takový rozšířený jako. No, to je nový model, já to nechci, já chci tenhle ten bílej stejný, no ten už nemáme, ten je jenom vystavený, já ten vám nemůžu dát. Takže jedeme do El Corte Inglés, do Marbeji, tam by měl být taky, tam jsme ho viděli posledně, tak snad ještě bude, protože byl fakt dobrý. Dělá toto kapslový kafe a je to dobrý. Teď, co máme na novém apartmánu, tam je překapávaný kafe a to pít nebudem, to je hnusný. Tak, dívej, tady. Čarodějnice jde. Čarodějnice, dívej, koště, vole. Máš letět, ne? To vybereš ty zatáčky. Nasedni a jed. Ne, na mopu se nelítá. To je pro začátečníky. To když, tak pořádný koště, že jo? Co, mamko? Chceš něco povědět ještě k tomu? Ne. Ne, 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 nic povědět, ne, ne, ne. Tak. Tady je taky všechno uklizeno, je to pěkný, takže se oficiálně loučíme s Miradorem. Bylo to hezký. Koupání v bazénu jsme se nedočkali, to prostě bohužel, ty jsou stále zavřeny. A jdeme do... To vám ukážeme za chvilku. Do Buenas Noches Serenity Collection. Za chvilku vám to ukážeme. Jo, jak tam serou ty nity.
Serenity. Můj humor. Koupili jsme si stejný bílej kávovarek, který jsme měli. Akorát, že kdyby ho měli v Carrefouru, tak byl za 99, takhle byl za 120. Ale v Carrefouru prostě nebyl. Kdybych takhle nakoupila já, tak by si to pěkně slízla. To není pravda, tak jako chtěla jsi tenhle, tak jako, tak ho máš. Jako, to je dobrý, ne? Hele, mohl jsem koupit nový design za 109 v tom v Carrefouru. Já bych koupila nový design. No, ale ten není odzkoušený, tenhle jsme si odzkoušeli a byl bezchybný. Fungoval úplně perfektně, tak proč budu kupovat prostě jiný? Tak myslíš. No, jasně. Jdem dál, pokračujeme. Rozděláme si kávovar. To jsme si pořídili. Taková blbost. Za 100, no přeplatili jsme ho, dali jsme 120 euro. Normálně stál 100, ale když nebyl skladem a měli ho jenom tady v tom drahém obchodě, v tom El Corte Inglés, kde je všechno předražený. Ale dobrý. Je to malý, skladný. A kafe je z toho dobrý, že ty kapsle prodávají různý, ale je to paráda. To je ona potvůrka. Sem se hodí kapslička, šup. A tady vyteče kafičko, ještě musím najít ten spodek, jo, to je tenhle vlastně, že? Takhle a jak se toto? Jo, to je ono, takhle. Takhle, mám to. Je moc hezký ten kávovar. Jo, to je dobře. Je pěkný, jsme na něj zvyklí, tak jsme se ho zase koupili. Přesně, jako oni měli novější verzi, jako jo, aj, ale já jsem chtěl prostě něco, co je odzkoušený. Chtěl jsem něco, co jsme měli teď několik měsíců a osvědčilo se to, tak říkám, proč hledat něco jiného, jako jo. Navíc on je extrémně maličkej, takže prostě tohle už se do auta někam leze. To vyhrali do toho, do područky. Do područky a zapnul si to z zásuvky, já se podívám tady, kolik to má příkon nebo to a třeba by to jo, myslím, že můžeme být maximálně 400. Dobré, kámo, budeme mít, se do každého interiéru, si myslím. No, to jo, to je pěkný. Dobrý. To je dobrý. Tak jo, já bych si dát kafíčku. No. Tam ty kopce, to je úplně... Z horní terasy. Ah, vidíš. Kopce vzadu, to je hotový Rakousko. No jo, se musí podívat, viď? Byli jsme se projít tady po pobřeží, směr na Casares, málo lidí, pes se mohl na volno proběhnout, paráda. No a teď už jsme doma v klidu, něco povečeříme. Já už jsem začal, jak vidíte, manželka si to schovává. Já už mám hlad a nevydržím to. Takže suší, jo. Suší, ale hubu nebudem sušit. Vážený pane předsedo, je vše v pořádku? Hlídejte to, pane předsedo, je to v pořádku? Pane předsedo Aureliusi, je vše v pořádku? Dobré ráno. Budeme si proběhnout. Co tady špizuje? Mamička zvědavá, ušata. To je naše paní Kelišová, viď? Teď takhle chodíme zaběhat. Podél moře a je to vodní. 37 metr ráno zaplave. A je spokojenej. Jsme našli absolutně nejkrásnější místo. Chci se podělit o zážitek. Dneska jsme našli naprosto nejkrásnější místo za celou dobu, za těch několik měsíců, co jsme ve Španělsku.
Je to za Marinou Duquesa. Tak překrásná pláž, tak nádherný výhled, tak čistý moře, tak výborná restaurace, tak výborný jídla, originální jídla, ten servis té restaurací, ta receptura, jak to jídlo bylo dělané, úplně jinak než prostě běžně v ostatních hospodách. Tady mávám pantoflama, protože jsem si užíval ten nahřátej píseček. Výhled je tady jak Saint-Tropez, on se tady hodně frantíků a naprosto úžasný. Je to 7 km od nás, je za náma La Concha, máme Marbella, to je Los Reales, z druhé strany té hory jsme bydleli v Esteponě. Z této strany, blíž k ní, tak vlastně bydlíme v tom Buenas Noches. Pak začíná směr Casares Costa a pak začíná Manilva a to je právě tady tohleto místo. To je úplně top, já jsem z toho fakt úplně vyřízený. Musíme ještě zajet autem, aby jsme vzali pejska, protože na něj by to bylo daleko. Tohle byl naprostej top a pokud prostě budete tady na Costa del Sol, tak zavítejte semka. My jsme prostě jeli na koloběžkách a zastavili jsme, kde se nám líbilo a to je prostě mazec, jako fakt mazec. Byli jsme na průzkum okolí. Tak a podařilo se, úkol splněn, paráda. Mějte se zatím, ahoj.